Tomáši, vítězství v Boleslavi 1-0, jak moc těší, jak moc bylo ubojované, nebo jak by si zhodnotil zápas? Tak těší to moc, je to první zápas po té pauze, takže to bylo důležité to tady zvládnout a myslím si, že až na dvě situace, kde nás skvěle podržel Koli, takže jsme zápas měli pod kontrolou a vytvořili jsme si hodně šancí na toto prostě rozhodnout dřív, bohužel jsme neproměnili, ale cená výhra 1-0 si myslím. Ty jsi dnes nastoupil na svém netradičním postu v defenzivní záloze, tak jak se ten nápas vůbec urodil, kdy ti ho třeba trenéři poprvé řekli a co jsi na to nejdříve řekl? Tak trenéři s tím poprvé přišli už na soustřední v Portugalsku, myslím, že napadlo, že bych tam mohl hrát, ale to z toho ještě sešlo. A teďka vlastně, když byla ta pauza, tak byl čas si to vyzkoušet, tak mě tam zkusili a trenér mi říkal, že mě tam vidí prostě, že to je post pro mě, no, tak jsem s ním prostě souhlasil, zkusil jsem to tam a jde mi to, si myslím, takže dobře. A jak se tam tady vidíš ty, nebo jak třeba vidíš ten dnešní zápas, jak se ti tam hrál na tom postu? Mně se hrálo moc dobře, mě to tam baví, je to jednoduchý post, si myslím, hodně prostě na balónu, jenom prostě dělat ten servis spoluhráčům, nemám problém, no. Bereš to tak, že nad tím nepřemýšlíš, protože chceš prostě hrát? Samozřejmě, hrát ve Slavii je super a na jakýmkoliv postu, samozřejmě musí to dávat smysl a myslím si, že tohle zatím dává, takže pohodě. Co jsi vůbec říkal na ten po zápasu, hrál se bez fanoušku, bez té pravé atmosféry, tak jak se to třeba podepsalo na tom fotbale? Tak na fotbale, myslím si, že místama třeba to nemělo takový tempo, jako by to třeba mělo, kdyby nás hecovali víc fanoušci, no. Ale na druhou stranu pro mě si myslím, že mi to pomohlo, protože na ten post si ještě musím zvyknout a mohl jsem slyšet hodně pokyny prostě od spoluhráčů, od trenérů, takže v tomhle mi to pomohlo. Ale samozřejmě fotbal bez fanoušků je prostě špatný. No. Jak moc to byla důležitá výhra vzhledem k tomu nepříliš vydařenému vstupu do jara? Samozřejmě to jaro, tam pár zápasů nevyšlo. Nebylo to ideální, takže teďka jsem rád, že jsme to zvládli. Máme 3 body. A uvidíme, musíme zápas od zápasu, myslím, že na tomhle výkonu můžeme stavět.